Vítám vás u sledování dalšího dílu Mikyho rozumu a zároveň dalšího pokračování našeho seriálu o runách. Dříve, než se ale dostaneme k samotným runám, vrátíme se ještě k tomu starogermánskému příběhu o stvoření, který jsme si vyprávěli minule. Tento příběh se nám dochoval ve dvou verzích. Ve starší Edě a v mladší Edě. A v obou těchto knihách ho nalezneme přibližně stejně vyprávěný. Nejsou tam žádné zvláštní rozdíly mezi tím. A v obou těchto příbězích se tedy dočteme o tom, že náš svět a všechny živé bytosti vznikly působením sil ohnivého světa Muspelheimu a ledového světa Niflheimu. Kde se tady ale vzal ten Muspelheim a Niflheim? Stvořil ho snad Odin, který je nazývaný v té severské mytologii otcem všech? Kde pak? Je to zvláštní, ale jestli si dobře vzpomínáte, tak jsme si minule říkali, že Odin nebyl první bytostí, ale byl vlastně vnukem obra Búryho, kterého z ledu vylízala kráva Audhumla. Odin podle té severské mytologie dokonce v závěru té naší dějinné epochy zemře. Není to tedy zdaleka bůh takového jako biblického rozměru, takový ten stvořitel, ta alfa i omega, počátek i konec všeho. Je to prostě stvořená bytost. Co se týče toho stvořitele jako takového, tak ten v té germánské mytologii vlastně úplně chybí. O tom se nic neříká. Pokud tedy nějaký takový stvořitel vůbec byl, tak ty prameny, které se nám dochovaly, ho vůbec nezmiňují. A není to vlastně nic zvláštního, protože mnoho těch náboženských systémů světa se shoduje v tom, že o tom prabohu je lehčí vlastně říct, co není, než to, co je. Je to prostě síla, která je zahalená jakýmsi tajemstvím. A proto se mi velice líbí to pojmenování, které této síle dávají ty severoameričtí indiáni z Plání, když ji nazývají velké tajemství. Tak to přesně je. Jestli tato bytost opravdu existuje a řídí tento svět, já nevím. Ale jestli to tak je, pak je to něco, co je nad naše chápání a podle mého názoru nemá ani moc smysl se tím nějak jako zabývat, protože není v silách prostě lidského rozumu to obsáhnout. Ty germánští bohové, nebo jakýkoliv vlastně pohanský bohové, jsou pro nás daleko uchopitelnější. To nejsou bytosti, které jsou jakoby nad tímto světem, ale které jsou součástí tohoto světa. Které jsou jakoby součástí toho vesmíru, nebo řekněme těch ekosystémů. Jo? Oni nám nejsou natolik vzdálení jako nějaká neosobní velká síla, která to všechno stvořila, ale oni jsou nám podobní. A je to vlastně vidět i z těch různých pohanských mytologií, kde ti bohové vystupují v příbězích, které jsou velice, velice podobné příběhům lidí. Různě prostě intrikují, chovají se jako lidé, prostě podvádějí se, pomáhají si, zamilovávali se, válčili spolu. A přesně tyhle ty podobnosti mezi našimi starými bohy a námi nám dávají možnost mít s těmi bohy mnohem takový bližší a praktičtější vztah. My můžeme být našim bohům přáteli nebo partnery. My s nimi můžeme uzavírat různé dohody a smlouvy. My je můžeme mít rádi a můžeme je třeba i nenávidět a bojovat s nimi. Jsou to opravdu vztahy, které jsou podobné vztahům, který máme s lidmi, s kterými se prostě denně potkáváme.
Ale vraťme se ještě na chvíli zpátky k tomu příběhu o stvoření. Řekli jsme si tedy, že na tom stvoření měly zásadní podíl dvě základní síly. A to na jedné straně ve svém nejextrémnějším ledovém skupenství voda a na druhé straně síla ohně. Působením těchto dvou protipólů vznikl celý vesmír. A přesně tak to dnes učí v podstatě mnoho mysterijních škol. A vlastně i ta novodobá čarodějnická tradice Wicca. Věří se tady v jakousi prazákladní sílu s velkým S, v jakéhosi ducha nebo vesmír, který je vlastně složen z těch dvou protipolných sil. Jo, je tam ta polarita. Takže podle této teorie vlastně veškerý vesmír a veškeré bytosti mají svůj počátek a byly stvořeny něčím, co se dá nazývat ten duch nebo vesmír nebo velké tajemství. A toto velké tajemství zároveň v něm působí dvě síly, které můžeme nazývat Bůh a bohyně, Niflheim, Muspelheim, světlo a tma, ženský a mužský princip, prostě co vás napadne. No a spojením a interakcí těchto dvou sil vzniká pohyb. Proti póly magnetů se přitáhnou. Působením teplého a chladného vzduchu vzniká vítr. Spojením muže a ženy vzniká nový život. Takže v tomto pohledu se vlastně takový ten staropohanský pohled s pohledem těch současných mystiků docela shoduje. Znova se vracím ale k tomu, že ti staří pohani ten zdroj veškerenstva toho praboha nějakým způsobem zřejmě moc neřešili. A já si myslím, že to je dobře. A doporučuji, abyste to neřešili taky. Protože co se může stát? Budu-li nad tím velkým bohem, nad tou alfou a omegou uvažovat rozumem, tak z toho akorát zblbnu, protože na nic nemůžu přijít. A pokud to budu řešit přes nějaký city a intuici a nějaké cvičení a podobně, tak skončím jako nějaký jogín, který věčně medituje a je úplně odtržený od toho běžného žití. Já si myslím, že je daleko lepší opravdu pěstovat takové živé a praktické vztahy s těmi našimi bohy, tak jako to dělali ti naši předkové. Ale je to samozřejmě na každém z vás. Takže pro dnešek vám děkuju za pozornost a těším se u dalšího pokračování Mikyho rozumu i u dalšího pokračování našeho seriálu o runách a severské mytologii. Ahoj. Till fagerungers vän hon hade en falsk eliger tunga. Herr mannelig troloven i mig, för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej. Heder vill jag giva de gångare tolv som går ut i rosende lunde. Aldrig har det varit någon sadel upp på den, ej heller betsel ut i rosende.